Dobrý večer, zdravím celý sál tady. Jmenuji se Zdeněk Vlasák, jsem trenér tenisového oddílu Kauču Kralupy a věnuju se děti od 6 až do věku hráčů 15-20 let. Úspěchy roku 2016 jsou děvčata, hlavně děvčata, to znamená mladá Ariela Sikalová, Doroc Jaková, Zuzana Sikalová, to jsou žákyně mladší a starší. Samozřejmě, že tyhle ty děvčata se tomu věnují maximálně, to znamená, že se zlepšují každý rok a hlavně pracujeme na té technice toho úderu, který oni mají. Pro mě krásný na tenisu je to, že vlastně to je individuální sport, že to není kontaktní sport, je to hra od 10 do 80 let, který se může každý věnovat. No. Moderní technologie je maximálně to, že se tady dalo do provozu nahrávací dělo, který se používá. Tady v Kralupech momentálně, kde je 7 tenisových dvorců, je ideální prostředí pro výchovu mladých, talentovaných dětí. Rozdíly vůbec nejsou, protože tenis je furt stejný sport. Maximálně materiály se mění, protože dneska jsou to ty fiberglázy a tohle to oproti těm dřevěným raketám. Takže ty míčky samozřejmě lítají rychlejš, údery jsou tvrdší. To všechno jako patří k vývoji tomu tenisu. Takže já bych chtěl poděkovat rodičům, kteří těm dětem pomáhají jak po materiální stránce, tak po tý rodičovský. No tak momentálně bych na Mars vystřelil všechny naše politiky teda. To určitě.